O třech zakletých psích. Byl jeden sedlák, ten měl dvě děti, syna a dceru. Každý myslel, že je bohatý, ale mýlili se. Neboť když synovi 23 a dceři 20 let bylo a otec jim umřel, nezůstalo po něm nic více než 3 ovce a trocha dluhů. Matka jim hned z mládí zemřela. Co nyní počít? Peněz nebylo a jíst se chtělo. Musím do světa, řekl bratr k sestře. Těch několik grošů, co mám, dám ti na předivo, abys mohla přijíst, nechceš-li jít k strýci po lesnému do služby. Ty 3 ovce ale vezmu pro sebe a v nejbližším městě je prodám, abych měl přece něco na cestu. Druhý den se rozžehnal se svou sestrou a odešel. Bylo již podvečer, když přicházel k jednomu městečku. Cítil, že má hlad i chtěl si trochu odpočinout. Ovce se zatím pásly a on okusoval kůrku, kterou si ráno do kapsy strčil. Tu přišel k němu řezník se 3 psy. Kam pak jdete, mládenče, s těmi ovcemi? Ptal se přívětivě řezník. Jdu do světa, odpověděl Vítek. Tak se jmenoval ten chasník. Bych si štěstí hledal. Po otci nemám nic, než ty 3 ovce, které chci ve městečku prodat, abych měl něco na cestu. To je jiná, řekl řezník. Ale kdybyste nechtěl právě peníze v rukou mít, to bych já vám něco jiného poradil. No jen mi povězte, proč bych něco lepšího nevzal? Co pak to je? Abyste mi dal ty ovce a já vám dám ty psy. No to bych si pomohl, co pak bych s těmi žrouty dělal? Jen pomalu, brachu. Vždyť ani ještě nevíte, co ti psy umějí. Hleďte. Tenhle černý se jmenuje Lámej. Pro co ho pošlete, to vám přinese. Železo rozláme a 50 mužů v okamžení roztrhá. Ten zrzavý se jmenuje Trhej. Železo ovšem neláme, ale všecko vám také přinese a 100 mužů roztrhá jako hračku. Ten bílý se jmenuje Pozor a umí všemu rozumět. Co mu řeknete, na všecko dá pozor a všeho si všimne. Nikdy vás jeden ani druhý neopustí, leč byste je poslal přes hranice, odkud se dříve vrátit nemohou, než na tuhle píštělku zapískáte. Potom jsou tu ale hned. To tě všecko dobře, řekl Vítek, ale když mají takové vlastnosti, proč mě je raději sám nenecháte? I já je měl potud, pokud jsem je potřeboval. To se změnilo a tak chci vám je dopřát, protože se mi zdáte být poctivý chlapík. Abyste mi ale uvěřil, zkuste to a pošlete černého pro dobrou večeři. Vítek uposlechl a Lámej letěl. Netrvalo to ani co by 50 napočetl, když s dobrou večeří se vrátil. Oba si sedli na mes. Dříve však, než se do jídla dali, hodil řezník každému psu kus masa a přikázal Vítkovi, aby od každého jídla jim nejdříve dal. Po večeři odevzdal Vítek řezníkovi 3 ovce a dostal od něho píštělu a 3 psy. Na to se rozešli. Vítek k domovu, řezník k městu. Druhého dne, když přišel Vítek domů, zůstala sestra jako omráčena, vidouc ho s takovými velikány do dveří vcházet. Co pak z bratře rozumu pozbyl? Kam pak si dal ovce? Snad si nekoupil za ně ty darmožrouty? Mlč, sestřičko, mlč, chlácholil ji bratr. Však oni nebudou darmožrát. Hnedle uvidíš, co to je za hodná zvířátka. Na to poručil černému by se o mouku a zrzavému by se o dobrou zvěřinu postaral. Sestra pak musela oheň rozdělat a prvé, než se rozhořel, byli tu již zajíci, ptáci a mouka. Tu teprv sestra viděla, že bratrovi křivdu dělala. Bylo po nouzi. Jíst a pít měli dost, ale knížecí obora se prázdnila. Nejkrásnější zvěř zmizela a kníže přikázal přísně všem myslivcům, aby škůdce toho vypátrali. Usnesli se tedy mezi sebou, že budou pilně pozor dávat, kdo tu škodu dělá. Ale nic to neprospělo. Dávali pozor a zvěř se přece ztrácela. Tu jim jeden mládenec poradil, aby vylezli na stromy tak, že budou nejlépe všecko vidět. To udělali. Neseděli dlouho, tu jako vítr přihnal se černý pes, uchvátil jelena za krk, uškrtil ho
a pryč odvlekl. Dříve, než se myslivci vzpamatovat mohli, kteří jinak nemysleli, než že to sám zlý duch byl. Když však pookřáli, stydili se za to a umínili sobě, že budou druhý den lepší pozor dávat. Než však v chalupě jelena snědli, uběhlo několik dní, ale myslivci přece hlídat nepřestali. Tu přiběhne najednou zrzavý, jak ho myslivci spatří, počnou po něm házet a střílet. Ale nastojte, jemu to neublíží, kulky z něho padají jako hrách ze stěny. Byl ale mezi myslivci jeden z nejsrdnatějších. Ten si dodal smělosti a běžel za ním, by se dověděl, komu náleží. I viděl, že běží do chalupy, kde Vítek se sestrou bydlel, a hned to pověděl Polesnému. Ten nemeškal dlouho, nýbrž hned k Vítkovi pospíšil a jemu domlouval, že se pán pro tu kradenou zvěř tuze hněvá, že teď půjde zrovna k němu a že mu to všecko poví. A pak, doložil stařec, nevím, Vítku, jak to s tebou vypadne. Raději vezmi nohy na ramena a uteč odtud i se sestrou. Vítek ho poslechl, sebrali tedy, co kde měli a táhli do světa. Chodili dlouho, chodili po městech, po horách a po lesích. Nikde se jim zle nevedlo, protože si psi všude o ně starali. Jednou ale přišli do lesa, kde ani ptáčka nebylo. Bloudili kolik dní a dokonce nenacházeli nic. I bylo jim úzko, neboť se museli od samých kořínků živit. A třeba by jim byli psi něco přinesli, neměli to kde uvařit. Byla to bída. Sestra ledva nohy vlekla a sám Vítek byl umdlen. Tu přišli k vysokému kopci a když ho obešli, viděli tu skleněná dvířka, která přímo do něho vedla. Vítek je otevřel a oba skrze ně vešli. Tu se spatřili jako v nějakém zámku a proti ním vyšla žena a ptala se jich, co tu chtějí, jak sem přišli, aby se raději hned vrátili, sic, že bude po nich veta, neboť že není žádného odpuštění. V té rozhodné chvíli skočil po ní Vítek, rychleji popadl a hrozil, že ji uškrtí, jestli mu nepoví, kdo to v zámku s ní zůstává. A když žena viděla, že tu jde opravdu o život, nechala výhrůžek a začala se přiznávat. Já vám všecko upřímně povím, jen mě nechte při živobytí, prosila stará. Zde v tom kopci se zdržuje půl druhého sta mužů a jsou to samí loupežníci. A ten nejprvnější mezi nimi umí čarovat. Tomu nemůže nikdo nic udělat, on ale každého usmrtí, kdo sem zabloudí. Víc jich není než půl druhého sta? Ptal se Vítek. Není jich více. Ach, jak bych mohla lhát, vždyť vidím smrt před sebou. Na to musela s ním všudy po zámku chodit a všecko mu ukázat. Tu bylo zlata, stříbra, klenotů a zbraně všelikého druhu. I vybral si Vítek slušný a hezký šat a dobrou zbraň, sestru s pozorem nechal u staré a sám šel naproti loupežníkům. Kus cesty za kopcem se schoval se svými psy a čekal v houští. Neseděl tam dlouho. Tu zaslechl nějaký hřmot. I přikázal psům, by pozor dávali a dobře se drželi. Když rota asi 20 kroků od nich byla, pustili se milí psi do nich. A věru byla to podívaná. Jako živí čerti počali hafani trhati. Kdo mohl, dal se na útěk. Koho docela neroztrhali, toho Vítek dorazil. Když se vším hotovi byli, tu si teprv oddechli a Vítek stokrát v duchu řezníkovi poděkoval. Na to šel domů a stará musela jim dát večeři, kterou pro své lidi přistrojenou měla. I umínil sobě, že ještě několik dní v kopci pobude a pak, že půjde zase dále. A proto vždy ráno své psy sebou do lesa brával, aby nějakou pečeni přinesl a pak, aby se ohlídl, jak by nejlépe z lesa vyjít mohl. Chudák ale toho se nenadál, že mu za zády zrada vězí. Neboť se stalo, že psi loupežnického náčelníka neroztrhali, který pomocí kouzel, jak Vítek se psi odešel, tak dalece si pomohl, že do houští vlezl a tam se schoval. Tam od tamtud dával pozor, až Vítek ze zámku vyšel a pak se do něho přikradl. Stará se ho ovšem lekla, ale byla plná radosti, neboť myslela, že on jistě toho nezvaného hosta vypudí. Se sestrou jí bylo lehko jednat. Tu již měla tak napolok své straně.
Nebylo to však tak lehce, jak se domýšlela. Teď mě jen někde schovej, řekl loupežník. By mne neviděl, až domů přijde, nebo by mě jeho chrti jistě roztrhali. Musíš ho k tomu přivést, aby ty psi někam daleko poslal, a když pak bude sám, teprve ho mohu zabít. Ale jak jste se mohl tak rychle pozdravit, milý pane? Ptala se konečně stará. Asi 100 kroků odtud na pravé straně stojí jedle a pod ní je zakopán zlatý kalich. V tom je taková mast, kdo se tou namaže, třeba měl celé tělo rozsekané, hned mu zase všecko sroste. To už jsem se já také namazal. Co si oba tak spolu povídali, točil se pozor pořád okolo nich a všecko vyslechl. Dříve, než si ho byli povšimli. Pak skryla baba svého pána a jídlem ho zaopatřila. Potom se k sestře Vítkově lichotně chovala a vždy jen litovala, že musí s bratrem pryč odejít. Co ty ještě všecko zkusíš se svým podivným bratrem? Tak jí domlouvala. Nic za to nedám, že tě ještě ty potvory naposled také roztrhají. Znám já takové obludy, vždyť jsem to od svého pána častokrát slýchala. Co se toho týče, ani nevěřím, že ho ti psi roztrhali. On si jistě pomohl a najednou bude tu a pak se vám zle povede. Proto bych ti radila, abys mne poslechla. Vidíš, když bratra k tomu přivedeš, aby ty psi někam daleko odtud poslal, třeba ať někam zaběhnou a více nepřijdou, pak tě bratr také sebou nevezme a raději zde nechá. A snad i sám tu zůstane, jelikož se bez nich nemůže na takovou cestu vydat. Zde máš, co jen ráčíš. Byla bys sama proti sobě, kdybys mne neposlechla. Uděláš-li tak, jak pravím, nic se ani tobě, ani bratrovi nestane. Ba tenkráte se vám teprve u mého pána dobře povede. Nebohá, ještě neskušená dívka uvěřila, dala se přemluvit a všecko jí připověděla. Když přišel bratr domů, tu se hned sestra přívětivě chovala a brzy o to prosila, brzy o ono, a že to tu a ono tam nemá. Nač pak máš ty psy, doložila. Můžeš je proto poslat. Oni se již dnes mnoho naběhali. Nech je až na zítra. Druhý den tedy poslal nejdříve láme je pryč. Darmo pozor okolo něho obskakoval a kňučel. On si toho ani nevšimnul. Když ale černý dlouho nešel, bylo mu to divné a poslal pro něj zrzavého. Ten se však také nevrátil. To jsou lenoši. Kdož je do města tak daleko, či snad odpočívají, běž jim naproti pozore. Co měl pozor dělat? Musel jít. I běžel, co mohl. Šťastně přišel až k hranicím a viděl, jak tam lámej a trhej smutně sedí, že je pán tak daleko poslal. Ach, zle je, zle, křičel již zdaleka na ně. Našeho pána chtějí o život připravit a my mu nemůžeme pomoci, jestli nás nezavolá. Tu jim začal všecko vypravovat, co byl v kopci slyšel. Vítek, když poslal všecky tři pryč, sedl za stůl a dal si přinést jídlo. Tu vstoupí do dveří skvostně oblečený náčelník loupežníků. Teď tě mám, ty vrahu mých lidí. Přichystej se, tvá poslední hodinka odbyla. Vítek, když tato slova slyšel, náramně se lekl a píchlo ho u srdce tak, že si rychle na tu stranu rukou sáhl. I ucítil tu na šňůrce zavěšenou píšťalku. Jednou mě, po druhé tobě, řekl. Kdo může za nehodu? Ale každému odsouzenci je před smrtí jedna milost popřána. A tak i vy mě něco popřejte. Jen když to nebude dlouho trvat. Když jsem ještě doma pásával, řekl Vítek a vytáhl si píšťalku. Pískával jsem si na tuto píšťalku a tak si chci ještě před smrtí na ně posledně zapískat. Přikročil ke dvířkám a silně třikrát zapískal, až v uších zaléhalo. A dříve, než se zákeřník zbraně chopil, byli psi tu a v okamžení ho roztrhali a po něm také babu. Na sestru se ale bratr tuze rozlomil, neboť se domníval, poněvadž ho k tomu měla, aby psi poslal pryč, že s babou srozuměna byla. Když jsi tak upřímná ke mně, řekl jí, můžeš zde zůstat a já půjdu dále. Darmo, prosila sestra, darmo slibovala, že nechce nikdy více tak falešně jednat. On se nedal uprosit. Zaopatřil ji vším, co k živobytí na celý rok potřebovala, pak ji tam zavřel a odešel do světa.
Když dlouho již chodil, přišel až za Černé moře, do 75. kraje a v tom do jednoho města, které od jedné brány až k druhé a po všech domech černým suknem potaženo bylo. Podíval se tomu velice a hned, jak do hospody vešel, ptal se hospodského, co to znamená. Ach, milý pane, řekl ten, to je smutná věc. Již tomu dlouhý čas, co jsem, Bůh ví odkud, velký drak, čili zlá saň, přilítla. Zpočátku dávil jen dobytek, potom ale mu tam mohl dát, kdo co chtěl, on si ničeho nevšimnul a takový puch ze sebe vydával, že se všichni z toho roznemohli. Žádný ho odtud vypudit nemohl. Tušel sám král k jednomu velmi rozhlášenému čaroději a ptal se ho, jaká by tu byla pomoc. Ale co se tu musel ubohý otec dovědět? Dokud prý král svou jedinou dceru draku nedá sežrati, dotud se nebude v zemi jinak, než všichni lidé pomřou. Ovšem dlouho se k tomu nemohl odhodlat. Tu se lid počal bouřit a konečně princezna sama tu ukrutnou smrt sobě přiřknula, aby nešťastnou zem té obludy zprostila. Král dal rozhlásit. Komu se to pod štěstí by od té ohavné smrti vysvobodil, tomu, že jí dá za manželku a k tomu půl království. Ale žádný nepřišel a protož má dnes té obludě vydána býti. Kdybyste ji znal, viděl byste, že je to pravý anděl a teď musí takovým způsobem ze světa sejít. Kde pak je ta obluda? Ptal se Vítek. Chci se tam také podívat, ale dříve bych rád, aby se moji psi najedli. Když se to stalo, vzal na se Vítek krásný šat, připěl si po straně ostrý meč, neboť si to byl všecko ze zámku sebou přinesl a šel se svými psy na to místo, kde měla princezna draku být předhozena. Nečekal dlouho a již viděl princeznu přijíždět. Matka a otec ji vyprovázeli. A nesčíslné množství lidu šlo s nimi. Když přišli na to místo, všichni se s ní horce žehnali a vrátili se nazpět. Ona ještě kus cesty proti kopci popojela. Pak slezla z kočáru a poslala ho též zpátky. Tu přistoupil k ní Vítek a pravil. Nebojte se nic, vzácná pano. Já se svými psy vás od jisté smrti vysvobodím. Jděte stranou, byste mi nepřekážela. Ubohá princezna radostí div mu nohy nezlíbala. On ji ale vzal a kus cesty od vrchu je odvedl. Tu se ale začal vrch třást. Ukrutné řičení, řvaní a syčení bylo zevnitř slyšet. Najednou se otevřel a zlá saň vystrčila hlavu. Byla to hrůza a Vítkovi vlasy na hlavě vstávaly. Ale ještě více se lekl, když ještě jedna, pak dvě, tři, až 9 hlav vylezlo. Oči se v nich jako ohnivé koule válely, jazyky jako hořící meče vyšlehovaly, až se ta ukrutná netvora celá ven vyvalila. Raději by se byl Vítek s 2 sty mužů potýkal, nežli s takovou pekelnou obludou. Ale co bylo dělat? Princezně to přislíbil a musel slovo dodržet. Poštval tedy psy a ti se pustili do ní. Ale jak jednu hlavu utrhli, sápali se druhé ještě více. Již psy byli celý umdlení a ještě bylo 6 hlav a tu jim šel Vítek na pomoc. Vytáhl svůj široký meč, počal do ní sekat, psi trhali a tím způsobem přece tu saně zabili. Ovšem byli po těle popáleni a jeden postříkáni, ale to se dalo všecko napravit. Potom uřízl Vítek ze všech hlav jazyky a když si je schoval, šel k princezně, která skoro bez sebe pod stromem seděla. Když teď bílý závoj z tváře odhalila, byl by přísahal, že tak krásnou tvář ještě nikdy neviděl. I nelitoval toho, co by pro ně udělal. Měl sice právo ji svou nevěstou nazvati, on ale nechtěl toho práva použít. Jedinkým laskavým pohledem byl dosti odměněn. Ach, jak vám mám poděkovat, můj vysvoboditeli. Jak se vám mohu odměnit? Nežádám od vás ničeho, než abyste na mne nezapomněla a něco na památku mi dala. Proč na památku? Ptala se uleknutá princezna, neboť se jí byl sličný mladík zalíbil. A ona hned na otcovu odměnu pomyslila. Proč na památku, což nezůstanete u nás? Ne, ne, vy musíte k otci, by on se vám odměnit mohl. Já ale nemohu s vámi jít, krásná pano, řekl mladík smutně. Neváže slib, který zrušit nesmím.
Oč bych s radostí připovězenou odměnu vaši totiž ruku přijal. Ale jestli jste svobodná a mohla-li byste mě milovat, tedy na mne čekejte rok a den. Nepřijdu-li do toho času, jste slova svého prosta. Dejte mi na památku polovici svého závoje. A kdo vám ji jednou ode mne přinese, tomu věřte, ať je on kdokoliv. S okem uslzeným a rukou dáním kněžna všeckomu přislíbila. Potom závoj z hlavy sněla, vedví ho roztrhla, půl sobě nechala a půl dala jemu. Na to se oba rozloučili. Skoro Vítek litoval, že byl tak hrdý a že s milenkou nešel. Jeho nevázal žádný slib, on jen nechtěl, tak jak byl, před krále předstoupit. Chtěl dříve něco ve světě zkusit, něčemu se naučit, co by mu jako nastávajícímu králi prospěšno býti mohlo.